Vítám vás u dalšího výkladu, milí Bajani, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Ještě jakoby budete hodně dolazovat nějaký svoje projekty. Taky budete dolazovat ještě nějaký souvislosti, co se týče vaší finanční stability. Celkově budete řešit nebo dořešovat, uzavírat určité věci ve svém životě. I na té emocionální úrovni. Dostávat se z takových těch těžkých energií, ve kterých vám není jakoby dobře. Ale vy to zvládnete. Vy to zvládnete, vy jdete správnou svojí cestou a dodržujete nějaké své předsevzetí, které je pro vás velmi, velmi důležité, ať se to týká čehokoliv. Taky víte, jakoby, jak lépe nakládat se svými financemi. U nějakých to už není taková jakoby nerozvážnost, lehkomyslnost. Neříkám, že takhle se to ale měli úplně všichni. Ale někteří z vás měli takový, jakoby, takovou ještě jakoby tendenci utratit všechny peníze hned jakoby najednou a nepřemýšleli někteří z vás, co bude jakoby dál, jo? Bude to takový dočišťování a pročišťování energií, uzavírání určitých, někdo uzavře i nějakou, jakoby ještě i smlouvu s někým. Proč ne? Ta finanční stabilita je samozřejmě pro vás jakoby hodně, hodně jakoby důležitá, ale už to není jakoby to nejdůležitější ve vašem životě. Jo, že neřešíte pořád jen ty peníze. Hodně se zaměřujete teď sami na sebe, co vás jakoby činí jakoby šťastnými, to, co vás jakoby naplňuje. Jistě, samozřejmě za peníze si můžete koupit jakoby určitý nějaký jakoby věci, ale už nehledáte někteří z vás jakoby to štěstí úplně v těch penězích, jo. Nedáte ho sami v sobě. Pracujete hodně i se svýma jakoby emocema, se svojí intuicí. Je to taky i o tom, že spoustu věcí jakoby už jakoby je tenhle ten týden budete uzavírat tyhle ty energie, tyhle ty těžkopádný situace, kde jste si jakoby měli jste pocit, že se nehnete úplně tak jakoby rychle z místa. Ale pro vás je to klíčové, abyste si tohleto jakoby netáhali do toho příštího měsíce, což právě nebudete. Taky nebudete tolerovat ale lidi, kteří jakoby netolerujou jakoby vás jakoby samotný, ale už s nima nepůjdete do takových jakoby střetů nebo bojů. Už nebudete mít pocit a tendenci s nima jakoby prostě bojovat o svoji pravdu, o nějakou svoji pozici. Toto všechno právě ještě vy budete pročišťovat. A ona se vám jakoby na konci příštího týdne k tomu konci strašně jakoby uleví. Právě i emocionálně se vám jakoby hodně uleví. Je to o tom, že hodně ale na sobě pracujete, že se pořád stále někam jakoby posouváte, vyvíjíte se.
Nikomu z vás se zlepší i ten zdravotní stav. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.